Tak samozřejmě já tohle to vnímám jako problém. Říkal jsem, že to bude problém číslo jedna, najít u hráčů a hráči sami v sobě tu motivaci dál, chtít se zlepšovat, chtít stále dál a dál vyhrávat. To, jestli se s tím srovnali, musí vědět oni sami. My samozřejmě jsme o tom namluvili spoustu času, jsme tomu věnovali. Ukáže to sezona až samotná. Samozřejmě víme, že opakovat takhle veleúspěšný rok není jednoduchý, je potřeba ctít taky sílu soupeřů, ty soupeři se taky připravujou, nespějí a když vidím všechny ostatní manšafty, je tady 11 farem, je tady 6 nových týmů v té soutěži, ta soutěž bude zase o kus jiná a uvidíme, jak do ní vstoupíme a samozřejmě se budeme snažit o co nejlepší výsledky, ale uvidíme, je potřeba, my jsme si žádný předsezónní cíle nedávali, je potřeba se držet toho, co jsme si řekli loni, to znamená pro Chrudim uchovat ČFL na stálo. Aby z toho nebyla roční epizoda, co jsme si řekli loni, to jsme překročili samozřejmě významně, tady se nějakým způsobem chvilku mluvilo o té druhé lize, nedopadlo to, není to tady připravený pro tu druhou ligu, jsou tady zásadní věci, které chybějí, uvidíme dál, ale říkám znova, je potřeba se držet toho, aby jsme uchovali ČFL pro Chrudim na stálo a je třeba, aby si někdo nemyslel, že když jsme jeden rok vyhráli, že budeme pořád nahoře. Bude to dřina, bude to znova, říkám, velká dřina a ty hráči a my všichni musíme být velmi dobře připravení, aby jsme se náhodou neocitli na druhém pólu a nebojovali o holý život. Tu přípravu letos měli naplánovanou s výrazně těžšíma soupeřema o třídu nebo o dvě třídy vejš. Samozřejmě hned v úvodu výhra s Budějovicema mediálně dobrý možná. Mně jako trenérovi si myslím, že to až jako tolik nepomohlo. Samozřejmě hráči po týdnu přípravy porazili ligový tým, který má 14 dní do soutěže. Mohli si zase ty hráči myslet o tom cokoliv. Nemyslím si, že to bylo až tak dobře, ale ta hra byla dobrá, to je potřeba říct, že ta hra byla docela dobrá s těma Budějovicema. Ale i ty ostatní zápasy, vyjma zápasu s olomouckou rezervou, kde si myslím, že jsme k tomu nepřistoupili správně a dostali jsme tvrdou lekci, já jsem za ní byl tenkrát rád, tak si myslím, že jsme nesehráli špatný zápasy, ale ukázalo nám to, že nám něco chybí. Jo? Vlaší mi vyrovnaný zápas, Hradcem solidní hra v poli, ale prohrávali jsme ty utkání. Je potřeba vidět, že jsme pětkrát nevyhráli v té přípravě a byť ty soupeři byli jakoby z vyšších tříd, tak je potřeba si prostě říct a řekl jsem hráčům, aby jsme si nelhali do vlastní kapsy, jo? Něco nám prostě chybí, říkali jsme si, co, kudy cesta vede k tomu, aby jsme se zlepšovali. Takže ta příprava nám určitě něco dala, ale příprava se nehodnotí podle výsledků, ale podle sezóny následující, takže uvidíme, jak se nám bude dařit v té sezóně. My jsme samozřejmě začali ve velkém balíku, jak už jsem říkal někdy nedávno, pak jsme to nějakým způsobem zúžili, udrželi se ty, o kterých samozřejmě si teďka myslím já, že jsou nejblíž k tomu, ale říkal jsem jim to teďka několik dní zpátky, jsem jim připomínal, že jim prostě spousta věcí ještě chybí. Ten přechod z dorostu do mužů není jednoduchý, svým způsobem tady pořád mluvíme o tom, že ta určitá to období ty vojny prostě těm hráčům chybí, musí nabrat zkušenosti, potřebují hrát o tom, kdo je nebo není nejblíž, nemá cenu mluvit, ideální sestava neexistuje, můžeme mít na každého soupeře jinou, samozřejmě mám tady některý hráče, o kterých si myslím, že jsem schopný se o ně opřít, jak charakterově, tak výkonama, který nemají výkyvy v těch svých výkonech, ale nemám tady určitě 11 hráčů, na kterých to budu jenom stavět, je tady širší kádr. Jediná věc, která mě zarazila, musím říct, že i zklamala, co se týče tohohle kádru, je Lukáš Kopecký, který se vrátil z hostování z Bítován, začal tady přípravu, byl mnou chválený před celým týmem, šel správnou cestou, jednoznačně si říkal o šanci v prvním týmu, dostal by ji a z mnou nepochopitelných důvodů jednou SMS-kou řekl, že nechce pokračovat dál. Samozřejmě
byť i s problémovýma hráčema se dá pracovat, pro mě i tohle je výzva, tak samozřejmě jsem s ním chtěl mluvit, neměl o to zájem, prostě já si dneska už můžu myslet jenom to, že to byl nějaký zástupný problém, pak ale nechápu, proč tak makal v té přípravě a musím říct, šanci by ode mě dostal a zasloužil by si ji. Takže to je prostě taková kaňka, pro mě to je nedospělý jednání a nerozumím tomu vůbec, takže to je určitý mínus v tomhletom kádru, jinak prostě budeme pracovat s těma 24 hráčema, který tady teď máme a do tohohle půjdeme do soutěže. Tak samozřejmě, co jsou jenom takový ty domněnky, s náma taky nikdo na loni nepočítal, takže samozřejmě dal nějaký z nováčku, taky může se mu povíst něco podobného, co nám. Já osobně si myslím, že kvalitativně Sparta B určitě bude hrát nahoře, protože to zázemí, ty lidi kolem toho, ty hráči, sportovně určitě vysoká kvalita a samozřejmě velká síla se skrývá v Chomutově. Ty určitě i se netají tím, že by chtěli hrát o postup. Takže tyhle dva určitě budou nahoře, Kunice, to už je stálice, tam je síla vždycky, plus nějaký další, nedokážu teď říct, to jsou čistě jenom odhady. Tak je potřeba vědět to, že už se nám asi nebude dařit, že jsme furt vozili body zvenku, my jsme dlouho venku neprohráli, nebo celkově jsme dlouho neprohráli. Může se stát, že i ten bod bude dobrý. Vltavín, to je silný tým doma, určitě ve svém prostředí velmi silný. Jestli bude bod málo nebo hodně, to prostě se před zápasem nedá říct. My do každého zápasu chceme jít s tím, že chceme 3 body získat. Záleží, jak se nám bude dařit, jak budeme připraveni. A samozřejmě já respektuju sílu soupeře vždycky, takže zkusíme se na něco nejlépe připravit a dobře vstoupit do soutěže. V současné době má problém jenom Honza Luptovský, který laboruje se šlachou na noze. Chvíli to je lepší, chvíli horší, tak tam bohužel se obávám, že úvod soutěže nestihne, ale jinak Tomáš Vácha po zlomenině i Lukáš Mastík po zlomenině se zapojili do tréninku, už spolikali spousta dávek, tak doufám, že se brzy dostanou do své obvyklé formy a budou přínosem pro tým, protože s obouma počítám. A jinak nikdo zatím jiný problémy nemá.